Boris Polevoj, příběh opravdového člověka, část patnáctá. v mčel, ale jeho oči, hledící upřeně na lékaře, přemlouvali, prosili, žádali odpověď. Vy sám chápete, že nemám práva poslat vás přímo k útvaru, ale mohu vám dát doporučení na kádrové oddělení. Napíši naše mínění, že jste po patřičném tréninku schopen létat. Jedním slovem, můžete v každém případě počítat s mým souhlasem, odpověděl předseda komise. Vyšel pak ze sálu s náčelníkem sanatoria, rovněž zkušeným vojenským lékařem. Oba byli vzrušeni a udiveni. Ještě než ulehli, dlouho uvažovali o tom, co všechno dokáže sovětský člověk, jestliže opravdu chce. Zatímco dole ještě hřímala hudba, a v obdélnících vrhaných osvětlenými okny míhaly se stíny tanečníků, seděl Alexej Meresjev nahoře v uzamčené koupelně a se zaťatými zuby si máchal nohy ve studené vodě. Div neomdlel bolestí, když ponořil modré, skrvavené pahýly se širokými jizvami od prudkých nárazů protéz Dochladné vody. Chvíli mi bylo slyšet skoupeny tiché přidušené sténání. Alexej však nesténal bolestí. Nikoliv. Mučilo ho strádání větší než tělesný neduch. Už dávno se mu znechutila jeho vynucená nečinnost, která se mu den ze dne stávala nesnesitelnější. Alexej, syn sovětského státu, neznal jiných životních podmínek než ty, v nichž vyrostl. A bez uvažování přijímal vše, co mu dávala jeho země, jako něco, co se rozumí samo sebou. Tak jako zdravý člověk neuvažuje o přirozených funkcích svého organismu, za to nyní, kdy mračna strašného nebezpečí hrozila všemu, co dříve bez zamýšlení spojoval v pojem sovětská vlast, stalo se mu toto vše trojnásob drahé. Pocitoval válku tak, jako by se Němec vloupal do jeho vlastního domu jako by mučil jeho vlastní milovanou starou matku a celou svou bytostí toužil odtud, na pomoc, na frontu, do rodných stalingradských stepí, kde se v gigantické bitvě, jež rostla jako obrovský požár, rozhodoval osud sovětského státu. Trýznil své tělo nekonečným tréninkem. Ukládal si stále složitější a těžší úkoly, a každý večer před spaním s uspokojením zatrhával v kalendáříku prožitý den jako další překonanou překážku, která ho dělila od života na frontě. A nyní, když vynaložil takové úsilí, když se těsně přiblížil k uslutečnění své touhy, když si už živě představoval, jak jede ve vojenském vlaku ke Stalingradu, najednou se všechno zasmělo zhroutit zroutit nenávratně a navždy. Alexej ponořen do svého neveselého přemítání bolestně sténal a snažil se přehlučit sténání šuměním vody, žinoucí se z Když vstoupil za hodinu majoru Stručkov do pokoje, stál Meresif už umýtý a svěží před zrcadlem a česal si mokré vlnité vlasy. Zinočka tě tam hledá, alespoň projít by se s ním měl na rozloučenou. Půjdeme všichni tři, ano, Pavle Ivanoviči? No pojď, dej si říct, začal ho přemlouvat Melesjev. Byl jaksi nesvůj přemýšlence, že má zůstat o samotě s tou rostomilou, trochu směšnou dívkou, která ho tak obětavě učila tančit. Nyní, když dostal psaní od Olgy, pocitoval její přítomnost nějak zvlášť živě. a proto naléhal na Stručkova, až si major konečně nasadil čepici, něco zavrčel a šel s ním. Zinočka čekala na balkoně. V rukou měla už úplně otrhanou kytici. Otrhané a pošlapané listy a lupinky květů pokrývaly podlahu u jejich nohou. Tak co? Půjdeme se rozloučit s lesem? Klidným tónem navrhl Alexej. Vzali se za ruce a mlčky se dali starou lipovou alejí. Na zemi, pestřící se skvrnami bílého měsíčního světla, chvěli se černé stíny a hned tu Hned zas tam zasvítili jako rozházené zlaté penízky první listy podzim. Došli nakonec aleje. Vyšli z parku a po mokré zšedlé trávě zamířili ke jezeru. Louky i jezero byly pokryté celou husté houlící se mlhy jako bílou beraní kůž. Maha se držela u země, dosahovala jim popás a zářila tajuplně ve studeném měsíčním světle. Vzduch byl vlhký prosycený sitými vůněmi podzimu, místy chladný, ba studený a místy zase teplý a dusný, jako by ta záplava mlha měla svá vlastní zřídla, své teplé a studené proudy. Vypadáme jako obři, kráčející na to blaky, prohodil zamyšleně Alexej. Spíš jako hlupáci, promáčíme si nohy a na cestu si ještě něco uženeme, zavrčel stručkov v ponoření v nějaké své neveselé myšlenky. Já mám aspoň tu výhodu proti vám, že nemám co promáčet a nemohu tak nastydnout, usmál se Alex. Zinočka je vedla k jezeru skrytému v meze. Pojďte, pojďte, tam je teď velmi pěkně. Div nezabředli do vody. A s údivem se zastavili, když se jim náhle mezi kyprými vlákny mlhy, docela u samých nohou, začernala vodní hladina. Došli klávce, vedle níž vystupovaly z mlhy obrysy temné loďky. Z zmizela v mlze a vrátila se s vesly. Zasadili je a usedli do loďky. Alexej k veslu. Z jednočka s majorem na zadní sedátko. Člun plul pomalu po tiché vodě, chvíle mi se nořil do mlhy, chvíle mi vyplouval na volnou hladinu, Jejíž lakovanou černí bohatě postřívřovalo měsíční svět. Všichni byli pohrouženi do svých myšlenek. Noc byla tichá. Svesel kapala voda v těžkých krůpějích jako rtuť a zdála se právě tak těžká. Lesa vrzala v otvorech, kde si se ozýval chřástal a zdálky se sem neslo přerývavé, klamavé houkání víra. Ani by člověk nevěřil že docela blízko je válka, pronesla tiše ženocka. Budete mi psát, přátelé? Například vy, Alexej Petroviči, napíšete mi aspoň pár slov. Víte co? Dám vám několik pohlednic se svou adresou, ano? Napíšete jen, jsem živ a zdrav, klaním se vám a vhodíte to do schránky. Platí? Ano? Ani nevíte, přátelé, jak rád jedu. Už toho mám pokrk, toho válení za pesí. Je teď jenom do toho, vykřikl Stručkov. A všichni opět umlkli. Dromné jemné vlnky pleskaly hlučně o spodek loďky, voda zvučně a konejšivě zručila pod přídí a ostrými pobleskujícími hřbety se čeřila za zádí. Mlha řídla. A bylo už vidět, jak se od břehu k táhne rozčeřená, modravě se lesknoucí stopa měsíčního světla a jak ve vodě svítí skvrny stulíků a lekní. Pojďte, zaspíváme si, navrhla Zinočka a nečekajíc na odpověď, zanotovala píseň o jeřabí. Zaspívala sama smutným hlasem první sloku, tak se přidal major Stručko v hlubokým silným baritonem. Nikdy před ním nespíval, a Alexej ani netušil, že má takový nádherný sametový hlas. Nad vodní hladinou se nesla ta doširoka, ta zádumčivá a vášnivá píseň. Dva svěží hlasy, mužský a ženský, doplňovaly se v písní touhy. Alexej viděl v duchu tenký jeřáb s jedním purpurovým hroznem jeřabin, jenž stál pod oknem jeho pokoje a vzpomínal na okatou varju z podzemí vesničky. Potom vše zmizelo. Jezero i kouzelné světlo měsíce, i loďka, i pěvci. A on viděl před sebou ve stříbené mlze děvčátko z kamišinu, ale nebyla to Olga. Z fotografie ne. Sedící uprostřed kopretiny na kvetocí louce, nejbrž jakási nová, neznámá, unavená Olga. S tvářemi skvrnitě opálenými, s rozpraskanými rty v propocené vojenské blůze s lopatou v ruce tam někde v stepích u Stalingradu. Alexej položil vesla a pak už dospívali poslední sloku všichni tři. Kapitola šestá. Časně ráno vyjížděl průvod vojenských autobusů z nádraží sanatoria. Uvrat zanatoval major Stručkov v sedíci na stupátku jednoho vozu Svou oblíbenou píseň o, jabř, o Jeřavině, zachytili ji v ostatních autobusech, a slova loučení, přání šťastné cesty, veselé narážky Burnazjanovi, zinočtiny rady na cestu posílené Alexej do okna autobusu to všechno utonulo v prostých a hlubokých slovech starodávné písně, jež byla po mnoho lete zapomenuta. A nyní, za dnů veliké vlastenecké války, znovu vyvstala v paměti lidí a znovu si získala jejich srdce. Autobusy odjeli a odnesli sebou družné, syté zvuky melodie. Když píseň dozněla, cestující stichli a nikdo nepromluvil, dokud se za okny neobjevily první závody a dělnické osady moskevského předměstí. Major Stručkov, který seděl v rozepjaté blůze na stupátku, Pozoroval s úsměvem moskevskou krajinu. Bylo mu veselo. Ten věčný poutník byl už zase v pohybu a cítil se ve svém žimlu, jako by jel domů a ne k nějakému neznámému leteckému útvaru. Meresjev seděl mlčenlivý a plný obav. Cítil, že ho nyní čeká to nejhorší. A kdo ví, podařili se mu zdolat nové překážky. Nestaral se ani o noclech, a zašel přímo z autobusu k vojenskému lékaři Mirovolskému. A zde ho očekával první nezdar. Jeho příznivec, kterého s takovou námahou přesvědčil o své věci, odletěl na služební cestu a prý se hned tak nevrátí. Řekli Alexej, aby podal hlášení obvyklým způsobem. v usedl na chodbě k oknu a hned tady je napsal a odevzal intendantovi, Malému a hubenému důstojníku s unavenýma očima. Ten slíbil, že udělá vše, co může, a aby se přišel zeptat za dva dny, marně ho letec prosil a přemlouval, ba i hrozil. Intendant tiskl kruhu kru, k kru, kru, rudi kostnaté pěstičky a vykládal, že to tak je stanoveno a že nemůže porušovat zavedený pořádek. Možná, že mu opravdu nemohl s ničím pomoci. Meresev mál ruku a odešel. A tak začalo jeho putování po vojenských kancelářích. Věc byla ještě složitější tím, že ho do nemocnice tenkrát dopravili na spěch, bez potvrzení o zásobování a peněžních náležitostech, a že on sám se včas o to nestaral. Neměl ani cestovní rozkaz. A přestože mu laskavý intendant slíbil, že si i hned vyžádá telefonicky úpluku potřebné dokumenty, Meresiv věděl, jak všechno dlouho trvá. A uvědomil si, že nyní musí nějakou dobu žít bez peněz, bez bytu a bez potravenového přídělu v nehostinné válečné Moskvě, kde se počítalo s každým kilogramem chleba, s každičkým kouskem Cukru. Zatelefonoval do nemocnice Anjutě. Podle hlasu měla asi nějaké starosti, nebo snad neměla kdy. Ale přece jenom se velice zarazovala z jeho příchodu a zvala ho, aby se na těch několik dní ubytoval u ní. Tím spíše, že ona sama je vázána službou v nemocnici a tak nebude Alexej nikomu překážet. Ze sanatoria dostal Alexej na cestu potraviny na pět dní. Nerozmýšlel se dlouho a zamířil k známému vedkému domku, přikrčenému vzadu ve dvoře, k mohutným zádům nových vysokých budov. Teď má střechu nad hlavou a má co jíst. Může tedy čekat. Vystoupil po temných točitých schodech, kde ho opět uvítal zápach koček petroleje a mokrého prádla. Nahmatal dveře a energicky zaklep. Štěrbinou po otevřených dveřích, přidržovaných dvěma tlustými řetisky, vysunula se stařecká tvář ostrých rysů. Dlouho si Alexe prohlížela a pak se nedůvěřivě a zvědavě zeptala, kdo je a ke komu přichází a jak se vůbec jmenuje. Teprve potom zazvonili řetisky na dveřích a stařenka otevřela. Ana Danilovna není doma, ale telefonovala mi o vás. Pojďte, zavedu vás do jejího pokoje. Stařenka blouděla tklivýma, vybledlýma očima po jeho tváři a uniformě, ale především po tlumoku. Abych vám snad ohřála trochu vody. Tam na kamnech je ani čin petrolový vařič, ožiju vám. Bez rozpaků vstoupil Alexej do známé světničky. Snad vlastnost vojáků, cítit se všude jako doma již byl v takové míře nadán major Stružkov, přešla i na něho. Ucítil známý pach starého dřeva, prachu a naftalinu ze všech těch starobilých cíhodných předmětů, jež po desetiletí poctivě sloužili svým majitelům a pocítil dokonce vzrušení, které se zmocňuje člověka, když se po dlouhém putování dostane pod rodnou střechu. Stařenka vstoupila hned za ním a stále hovořila. Vykládala o frontách před jakousi pekárnou, kde člověk dostane máli štěstí na lístky místo černého chleba žemličky skinutého těsta. Vyprávěla, že tuhle v travaji slyšela od jednoho velmi důvěryhodného vojáka, že Němci dostali u Stalingradu pořádně na frak a že prý Hitler z rozčilení ztratil rozum a že ho zavřeli do blázince a v Německu se všechno vede jenom v jeho dvojní a že si její sousedka Aleftina Arkaděvna, která úplně neprávem dostává dělnický lístek, u ní vypůjčila tu pěknou smaltovanou mandasku na mléko a že ji nechce vrátit. Že Anna Danilovna je dcera velmi vážených lidí, kteří jsou teď v evakuaci a že, že je to moc zhodné děvče, takové mírné a přísných mravů, že pracuje bez oddechu ve vojenské nemocnici a že k ní nechodí žádné návštěvy. A vy, jste jako ten její ženich, hrdina Sovětského svazu, tankista? Ne, ne, jsem jenom obyčejný letec, odpověděl Meresiev. A div nevyprskl smíchem, když viděl, jak se na pohyblivé líci stařenčině objevilo zprvo nepochopení, pak nedůvěra, a zároveň hněv. Stiskla rty, zlostně přibouchla dveře a už schod by zabručila bez živější starostlivé ochoty. Tak, jestli potřebujete teplou vodu, ozejte si ji sám na modré vařiči. Anuta měla asi na evakuačním sedisku mnoho práce. Dnes, v nevlídný podzimní den, vypadal byt úplně spustlý. Na všem ležela silná vrstva prachu, na oknech a stolcích žloutly a vadly nezalévanéky. Na stole stál čajník a vály se chlebové kůrky. Po okrají, okrajích už zcela nazelenavé. Pijanino bylo rovněž potaženo šedým a měkkým obalem prach. A jako by se dusila v zatuchlém těžkém vzduchu, vzučila zde smutně veliká modrá moucha a narážela na zažloutlé zaprášené sklo. Meresiv otevřel okna, jež vedla na nízkou stránku rozbrázenou hustými pásy záhon. Čerstvý větřík se vedral do pokoje a zvířil ulehlý prach, který zahalil pokoj šerou mlhou. A v té chvíli napadla Alexeje veselá myšlenka. Což aby uklidil ten spustlý pokoj, aby udělal tě radost a překvapil ji, přijde-li vůbec večer domů. Vypůjčil si od stařenky vědro, hadr a kartáč, a dal se schutí do práce, mužským pohlavím od jak živa tak přezírané. Půl druhé hodiny zametal, drhl a mil s velkým potěšením. Večer zašel ještě k mostu, kde, jak si už cestou všiml, prodávali dívky pestré, plnokvěté podzimní astry. Koupil několik květů, postavil je do vás na stole a na pijanině a usedl do pohodlného zeleného křesla, pocitoval v celém těle příjemnou únavu a chtivě hltal vůni pečeného masa, které stařenka připravovala v kuchyni z jeho vlastních zásob. Ale Anjuta přišla tak unavená, že se s ním sotva pozdravila, hodila sebou na pohovku a ani si nevšimla, že se kolem všechno jen bliští a jiskří. Teprve za několik minut, když si trochu odpočinula a napila se vody, s údivem se rozvedla, porozuměla, usmála se unaveně na Alexeje a vděčně mu stiskla loket. Teď už chápu, proč si vás Gríša tak zamiloval, až někdy trochu žádlý vám. Aležko, to jste všecko udělal sám, jak jste hodný. A od Gríši nepřišlo nic, on je jistě tam. Před třemi dny jsem dostala dopis, jenom že žije ve Stalingradě a blázínek píše, že si nechává růst ten blnovous. A taky si našel zábavu. Ale tam je to tam teď moc nebezpečné. No řekněte, ale ještě řekněte. Takové strašné věci se vypravují o Stalingradě. Je tam válka. Alexi si povzdechl a zachmořil se. Záviděl každému, kdo je tam, na volze, kde se rozpoutala obrovská bitva, o které se nyní tolik mluvilo. Povídali si celý večer, s chutí povečeřili pečené maso z konzervy a protože druhý pokoj byl uzamčen, uložili se bratrsky v jednom. Aňuta na posteli, Alexej na pohovce. A usnuli i hned zdravým, pevným spánkem mládí. Když Alexej otevřel oči a vyskočil z lůžka, Průhy slunečních paprsků s chvějícími se částečkami prachu se klonili už šikmo na podlahu. aňuta už byla pryč. Na opěradle pohovky byl připíchnut lístek. Pospíchám do nemocnice. Čaj je na stole, chlé v kredenci, cukr nemáme. Do soboty asi už nepřijdu. A jako aňuta, Po celé tyto dny Alexej téměř nevycházel z domu. Jelikož neměl co dělat, dal se do spravování. Opravil stařence všechny primusy a petrolové vařiče, zaletoval kastroly, spravil vypínače a zásuvky a dokonce dal na její prozbu do pořádku i kávový mlínek té babě Aleftině Arkaděvně, kterou samozřejmě ani nenapadlo, aby stařence vrátila smaltovanou bandasku. Tím vším si získal trvalou přízeň stařenky i jejího muže, který byl zaměstnán ve stavebním podniku a byl velmi činný v družstvu protiletecké obrany a rovněž po celé dny nepřicházel domů. Staří manželé se shodli na tom, že tankisté jsou ovšem znamenití lidé, ale že letci nejsou o nič horší, ba dokonce, když je blíž poznáš, jsou to lidé přes své vzdušné zaměstnání domáčtí, rodinní a kdo by to řekl i řádní. Poslední noc předtím, kdy se měl dostavit do kádrového oddělení pro vyřízení, proležel Alexej na své pohobce s otevřenýma očima. Vstal za úsvitu, oholil se, umyl a přesně ve chvíli, kdy se otvíral úřad, přistoupil první ke stolu majora administrativní služby, který měl rozhodnout o jeho dalším osu. Major se mu nezalíbil hned na první pohled. Jakoby Alexej neviděl, dlouho něco kutil u stolu, vytahoval a rozkládal před sebou pořadače na spisy, dlouho někam něco telefonoval, pak podrobně vysvětloval sekretářce, jak má číslovat osobní spisy, natěž někam odešel a vrátil se až za hodnou chvíli. To stačilo, aby Alexej začal nenávidět jeho protáhlou tvář s dlouhým nosem a pečlivě vyholenými lícemi s rudými rty a šikným čelem, které nepozorovaně přecházelo v blištící se lisinu. Konečně major převrátil listy v kalendáři a teprve potom pozvedl oči na návštěvníka. Přejete si, soudruh na polčíku? Zeptal se klidným, sebevědomým basem. Meresiv mu vysvětlil svou věc. Major si vyžádal od sekretářského spisy a než mu je přinesla, natáhl si pohodlně nohy a soustředěně se šťoural párátkem v zubech, zdvořile zakrývaje ústa dlaní levé ruky. Když mu přinesli spisy, otřel párátko kapesníkem, zabadl je do papírku, zastrčil do kapsy a zahloubal se do čtení. Asi jak došel k amputaci nohou, ukázal honem Alexej na židli. Posaďte se, co pak stojíte? A znovu se ponořil do čtení. Vrátil poslední stránku a otázal se. No, a co byste vlastně chtěl? Chtěl bych být přidělen ke stíhacímu pluku. Major se položil na opěradlo a udiveně se podíval na letce, stále ještě stojícího před ním, a sám mu přisunul židli. Jeho široké obočí se posunulo ještě výš na hladkém tučném těle. Čele, ale vy přece nemůžete létat. Mohu létat a budu létat. Pošlete mě do průpravné školy na zkoušku. Mere se v téměř křičel. A v jeho hlase bylo tolik neskrotného chtění, že vojáci u sousedních stolů pozvedli hlavy, aby se podívali, čeho si tak naléhavě žádá ten snědý, hezký mládenec. Ale poslouchejte, jak si to představujete, že budete létat bez nohou? To je přece k čmíchu! To jakživ nikdo nikdy neviděl! A kdo vám to dovolí? Major si myslel, že před ním stojí nějaký fanatik anebo možná i blázen. Díval se úkosem na vzrušenou Alexejovu tvář, na jeho planoucí neklidné oči a snažil se mluvit co možná mírně. Ano, to jak živ nikdo neviděl, ale uvidí, umíně tvrdil Meresjev, vytáhl ze zápisníku vysížek z novin zabavlený do celofánu a položil jej majorovi na stůl. Vojáci u sousedních stolů už nechali práce a se zájmem naslouchali rozmluvě. Jeden přistoupil k majorovi, požádalo o zápalky a přitom pohlédl Mersjevovi do tváře. Major přelétl očima výstřížek. To není pro nás žádný doklad. My máme své směrnice. Tam jsou přesně určeny všechny stupně schopnosti k letectví. Nemohu vás nechat řídit stroj, i kdyby vám chyběly jen dva prsty. Natož obě nohy. Vezmete si své noviny, to není žádný důkaz. Vážím si vaší snahy, ale Meresi, který cítil, že v něm všecko vře, že ještě okamžik a hodí kamářem po té blízkavé holé lepce, vypravil dutě ze se sebe. A co tohle? Položil na stůl svůj poslední trum. Papír, podepsaný vojenským lékařem první třídy. Major vzal pochybovačně lístek do rukou. Byl v pořádku s tištěnou lavičkou oddělení zdravotní služby a s kulatým razítkem, pod ním byl podpis lékaře Mirovolského, velmi váženého v letectvu. Major přečetl lístek a trochu změkl. Nikoliv, nikoliv. Před ním nestojí šílenec. Tento podivný chlapec chce opravdu létat bez nohou. Dokonce se mu podařilo nějakým způsobem přesvědčit vojenského lékaře, vážného a váženého směrodatného člověka. Rád bych vám pomohl, ale nejde to povzdechl si major a odsunul stranou Meresivovi spisy. Vojenský lékař z první třídy může psát, co chce, ale my tady máme směrnice úplně jasné a určité, jež nepřipouštějí víme. Jestliže je poruším, kdo bude odpovědný? Já a nebo lékař Mirovolský? Meres je hleděl nenávistně na sitého, sabolimého muže, sebevědomého, klidného a zdvořilého, na jeho sněhobílý límeček pod bezvadnou blůzou, na ruce prosté chloubky s pečlivě ostříhanými velkými a nevzlednými nekty. Jak mu to má jenom vysvětlit? Co pak ho pochopí? Co pak ví, co je to letecký boj? Vždyť snad v celém životě neslyšel ani výstřel. Přemáhá se ze všech sil, zeptal se temným hlasem. Tak co mám dělat? Jestli mermomocí chcete, mohu vás poslat ke komisi na doplňovací velitelství. A major pokrčil rezignovaně rameny. Jenom vás upozorňuji na to, že se ale budete zbytečně namáhat. I vem to čert, pošlete mě na komisi. odsekl chraplavě Meresjev a dopadl stěžka na žid. Tak začala jeho bludná pouť po úřadech. Unavení lidé až pokrk zavalení prací ho vyslechli, divili se, Chápali ho, byli ohromeni a rozpačitě rozkládali rukama. Skutečně, co mohli v té věci dělat? Byly zde jednoznačné směrnice, potvrzené velitelstvím. Byla zde tradice posvěcená mnohými lety. Jak porušit to vše? A to ještě v takovém případě, který byl naprosto jasný. Všem bylo upřímně lítoho už tého invalidy, který tak toužil do boje. Nikdo však se neodvažoval hnout jazykem a říci mu rozhodně ne. A tak ho posílali z kádrového oddělení na doplňovací velitelství, z úřadu do úřadu, všude ho litovali a odkazovali na další komise. Mersieho už nepřivádělo zmíry ani odmítnutí, ani ponaučování, ani ponižující soucit a schovývavost, i když se proti tomu bouřila celá jeho hrdá duše. Naučil se ovládat, osvojil si tón prosebníka a ať se mu dostávalo za den někdy dvou až tři odmítnutí, nevzdával se. Víš si, že z novin a doporučení vojenského lékaře první třídy byly již úplně otřelé od neustálého vyndavání z kapsy, rozpadaly se a Alexej je musel podlepit pergamenovým papírem. Všechny svízele jeho nekonečného putování se ještě zvyšovaly tím, že nepřicházela odpověď z pluku a Alexej byl stále bez potřebných potvrzení. Zásoby, které si přinese ze sanatoria, byly vyčerpány. Soused s nimi se zpřátelil, zvali ho vytrvalé na oběd, když viděli, že si přestal vařit. Ale on věděl, jak těžce pracují ti staří lidé na svých trpasličích záhoncích, na stránce po okny, kde byla spočítána každá cibulka, každá mrkvička. Věděl, jak se s ním bratrsky s dětskou spravedlností dělí ráno o svůj příděl chleba a proto odmítl jejich pomoc a statečně prohlásil, že nyní bude obědvat důstojnické jídelně, protože nemá kdy si vařit. Nadešla sobota, kdy měla mít Anjuta volno. Každý večer s ní dlouho rozmluval telefonem a informoval jí o nepříznivém průběhu svých záležitostí. Rychle se rozhodl. Ve svém tlumku schovával staré stříbené pouzdo na cigarety po otci. Byla na něm prudce uhánějící trojka, provedená v černém svaltu a nápis Od přátel v den stříbené svatby. Alexej nekouřil. Ale matka, když provázela na frontu svého nejmladšího, vsunula mu do kapsy otcovské dědictví s úctou chráněné v rodině. A tak Alexej vozil všude s sebou tuto masivní neorabanou věcičku a bral si ji do kapsy pro štěstí, když letěl do boje. Vytáhl pouzdro z a vydal se s ním do bazaru. Hubená žena páchnoucí naftalinem obrátila pouzdro a několikrát rukou, pak ukázala kostnatým prstem na nápis a prohlásila Věci z monogramy se do prodeje nepřijímají. Nechci mnoho, jen podle vašeho ceníku. Ne, ne, a kromě toho, občané vojáku, zdá se mi, že máte ještě dost času na to, abyste přijímal dárky ke stříbené svatbě. Jízlivě dodala naftalínová dáma a změřila si Alexie nepřívětíma bezvarvýma očima. Letec se zarděl, vzal pouzdra a obrátil se k východu. Vyl si ho chytil za rukáv a dýchl mu do ucha hustým výparem vodky. Pěkná věcička, co za ní chcete? Zajímal se štětinatá tlama s namodraným nosem, jejíž majitel natahoval po pouzu žilnatou kvějící se ruku. Mmm, masivní. Z údci k hrdinovi vlastenecké války dám pět stováků. Alexej nesmlouval. Vzal pět stovek a vyběhl z tohoto království páchnoucí veteše na čerství. Zb. Na nejbližším trhu si koupil kousek masa, trošku sádla, bochánek chleba, brambory a cibuly. A nezapomněl ani na několik snítek Petržele. S nákupem se vrátil domů, jak teď říkal svému náhodnému obydli. jsem si raději zase přijíděl, špatně se u nás vaří, nalhal stařence, když vykládal nákup v kuchyni na stůl. Večer očekávala Anitu bohatá večer. Masová polévka z brambory, na níž plavaly ve žlutém tuku zelené lístky Petržele, pečené maso s cibulí a dokonce želé z klikvy jež stařenka zahustila odvarem z bramborových slupek. Dívka přišla bledá, unavená. Se zřejmým úsilím se přemohla, aby se umila a převlékla. Spěšně snědla polévku i maso, pak se usadila v kouzelném starém křesle, jež objímalo unavené tělo dobrotivými sametovými tlapkami a konejšilo je do klidného spánku. Tak usnula. A nedočkala se už v bandasce pod kohoutkem vodovodu vychlazené klikové želé, připravené podle všech pravidel. Když po krátkém spánku otevřela oči, zhoustl už soumrak v malé, čistě uklizené světničce, zastavěné starými milými věcmi. U jídelního stolu pod matným stínidlem staré lampy, s níž na nitkách vysely pestří pavoučci s vonící a nožkama, jež tak dobře znala z dětství, uviděla Alexeje. Seděl Hlavu v dlaních, jako by si ji chtěl rozmačkat. Nebylo mu vidět do tváře, ale v celé jeho poloze bylo tolik těžkého zoufalství, že soucit k tomu silnému, umíněnému chlapci, zalil děvče jako tepláven. ta tichom se vstala, přistoupila k němu, objala jeho velkou hlavu a hladila. A propouštěla mezi prsty tuhé pravinky vlasů. Chopili za ruku a políbilo dlaně. Potom náhle vyskočil veselý a usměvavý. A co náš desert? Vidíte, staral jsem se. Chladil jsem ho pod vodovenem, aby měl patřičnou teplotu. A vy si, prosím, usnete. Pěkné trápení pro kuchaře. Vesele snědli každý po talíšku přímá kyselého želé, pohovořili si, ale nedotýkali se podle němé úmluvy dvou věcí. Gvozděva a Alexejových záležitostí. Potom si připravili důžka každý své. Děvče vyšlo na chodbu, počkalo, až žuchly na podlahu Alexejovy protézy, potom zhaslo lampu, sléklo se a také ulehlo. Bylo tma, oba mlčeli. Ale podle toho, jak zašelestila pokrývka nebo zakřípala pera v madracích, věděli, že nespí jeden ani druhý. A Jošo, vy nespíte? Nevydržela to konečně Anuta. Ne, Nespím. Přemýšlíte? Přemýšlím. A co vy? Já také. Pak zmlkli. Za oknem zadrnčila v zatáčce tramvaj. Modravé zajiskření v drátech osvítilo místnost a na okamžik zahlédli své tváře. Oba leželi s otevřenýma očima. Alexej neřekl toho dne ani tě, ani slovo o výsledku svého putování a ona pochopila, že to vypadá špatně, a že snad už hasne naděje v jeho neskrotné duši. Svým ženským citem uhodla, jak je mu asi těžko. A pochopila také, že ač je mu v této chvíli zle, slova účasti by jen rozjizdřila jeho bolest a soucit, ten by ho urazil. Alexej ležel na zádech s rukama založenýma za hlavou a myslil na to, jaká skvělá dívka je Anuta a jak je chudáček unavená a vyčerpána a s jakým nadšením koná namáhavou práci v nemocnici. Aljošo, zavolala tiše Anjuta. Z pohovky bylo slyšet pravidelné oddechování. Letec spal. Děvče vstalo z postele a opatrně našla pojíc bosýma nohama, přistoupilo k němu a jako dítě ti mu urovnala podušku a zastrčila přikývku kolem no. Kapitola sedmá. Menesiva zavolali na komisi prvního. Obrovský otilý vojenský lékař prvního stupně, který se konečně vrátil ze služební cesty, seděl na předsednickém místě. Hned se je poznala, povstala by ho uvítal. Tak co, nechtějí tě vzít? Jo, můj milý, to není lehká věc. Vždyť zákon se nesmí překročit. Ale dokaž ho, přeskoč ho, vykládal dobromyslně. se ani neprohlíželi. Na jeho spisy napsal vojenský lékař červenou tuškou kádrovému oddělení považuji za možné poslat na zkoušku do průpravného leteckého střediska. S tím papírem se odepsal Alexe, odebral Alexej přímo k vedoucímu kádrového oddělení. Nechtěli ho ke generálu vypustit. Merez je chtěl už, už vybuchnout, ale generálův pobočník, štíhlý mladičký kapitán černými knírky, Měl takovou veselou, dobromyslnou a přívětivou tvář, že Meresjev, který od jak živa nemohl ani vidět ty anděle strážce, jak říkal tajemníkům významných osob, usedl u jeho stolku a k svému vlastnímu překvapení vypověděl kapitánovi zevrubně celou svou historii. Jeho vyprávění bylo několikrát přerušeno zvoněním telefonu. Kapitán musil co chvíli odbíhat do generálovy pracovny ale jakmile byl hotov, i hned zase usilal k Meresievovi a pohlížel na něho dětsky naivníma očima. V nich se zračila zvědavost, nadšení i nedůvěra zároveň na leál. No, no a dál? Jak to bylo dál? Nebo pojednou rozhodil rukama, jak, jako když nevěříš, se tázal. Nelžeš? Opravdu nelžeš? Hmm, ano, ano. Když mu Meresiev pověděl o svém putování po kancelářích, kapitán se přes své chlapecké vzevření, projevil jako dokonalý znalec služebních předpisů a pobouřeně vybuchlo. Byrokrati, zbytečně tě honili. Já si opravdu obdivu hodný chlapík. Jenomže oni mají vlastně pravdu. Bez nohou se nedá létat. Ale dá, podívejte se. A Mere se vyněl z kapsy výsížek z novin a posudek komise a její doporučení. Ale co tě napadá? Létat bez nohou. Nebuď bláhový. Raději toho nech. Víš, jak se říká? Z bez tanečník nebude. Od jiného by to bylo meresiva asi urazilo. Možná, že by byl vybuchl a hrubě odpověděl. Ožinvená tvář kapitánova však vyzařovala tolik přátelské účasti, že Alexej místo toho vyskočil a s chlapeckým zápalem vykřikl že bez nohy tančit nebude. A pustil se najednou v generálském předpokoji do tance. Kapitán ho nadšeně sledoval, potom vzal bez slova jeho papíry a zmizel za dveřmi. Dlouho se nevracel. Alexej poslouchal slabý ohlas dvou různých rasů za dveřmi a cítil, jak se mu svírá v hrozném napětí celé tělo, jak mu prudce a rychle bije srdce, jako by se střem hlav řítil dolů rychlým letounem. Kapitán vyšel z kabinetu se spokojeným úsměvem. Tak víš, ty co? Řekl. O tom, že bys mohl zpátky mezi letce. Generál nechce ani slyšet. Ale tady ti napsal: Schopen poslat do letišního praporu bez snížení služného a všech náležitostí. Rozumíš? Bez snížení. Kapitán byl překvapen, když uviděl místo radosti na Alexejoj na Alexově tváři prudkou nevoli. K letištnímu praporu? Za nic na světě. Co pak to nedovedete pochopit? Vždyť mě nejde o žrádlo ani o peníze. Já jsem letec, rozumíte? Já chci na letou, na, na frontu. Proč tomu nikdo nechce rozumět? Vždyť to přece není tak nepochopitelné. Kapitán přemítal. Čert mu byl dlužen toho umíněnce. Jiný by se na jeho místě zaspustil do tance a tenhle ten blázen nějaký. Ale ten blázen se kapitánovi zamlouval stále víc a víc. Pocitoval účast s jeho osudem. Chtěl mu stůj, co stůj pomoci v jeho neuvěřitelném podniku. Náhle mu bleská hlavou myšlenka. Mrkl na Meresjeva, zakrýval na něho prstem, pohledl na dveře šéfovi pracovny a zašeptal. Generál udělal všechno, co má. Více už není v jeho moci, opravdu. Vždyť by ho měli zabláznat, kdyby bez nohého poslal mezi letce. Víš co? Teď máš rovnou kekováři. Ten jediný ti pomůže.